Dámy a pánové, jsem tu okamžitě opět znova, jdu to dodělat. Ty vole, to je ohromný fail jako tohle, to je fakt jako ohromný fail. Tak hlavně nenarážet, držet tu rychlost. Především, to je základ úspěchu. Držet rychlost. A ty vole, já to dám? Tak Jirko. Ty vole, chápete to. Ale dobrý, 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 jsem v pohodě, jedeme krásně po rovince. Ty mě chcípneš. Za to. Vezmi tam prostě regulárně na jade, že jo, týpek. Dobrý. Ne, ty nepojedu dolů, pojedu rovně. A jenom musím opatrně a hlavně se dívat, kam jedu. Tak. Jdu v pohodě. Jdu tak. Why is this happening, Pop? Yeah, why are you doing this? Did Jericho put you up to it? Jericho? What? You think I'm some too big criminal? I'm doing this with a buzz. You're terrorizing innocent people. Don't knock it till you tried it. Fear is power. I could close this city with a threat. A simple phone call. Drive safe now. Jdu nahoru. Stíhám. No sláva. Right now I need something low enough to fit under that truck so I can snag that bomb. Ah shoot, I just remembered. We have to drive under a truck. Wait, what? Yeah. Podnak. Jsem trošku nepochopil. Tak. Bomba zneškodněna. Děkuju moc. Už prosím vás, takovou misi ne. Jo, laskavě. Laskavě, takovou misi už ne. Co pak máme toto? Závod. Oblast zátoky Baja. No, ty závody jsou také stereotypní, ale ty vole, to jsou nové vozítka. A zase ti Korejci, ty vole. Ty vole, super auta, ty vole, to se mi fakt líbí, ty vole, také buginy. No, ty vole, to jsme tuto ještě neměli. Hlavně já nechci do někoho narážet, já věřím, že i bez toho vyhraju. Chce buginu, ne? A ty vole, ovládá se pěkně na chuja ta bugina. Pakže jo. Hlavně opatrně, protože jak skončím. Nice. Já dělám nice. Jsem poslední, vole, to není nice. A už jsem před náma, jo, to je dobrý. Ale když budu pojedu, tak ty vole, nedoženou mi zapíš. Dobrý, jsem tady u toho. Ty vole, to je bugina. No, bugira, nebo nevím, jak to říká, bugira, ne? Se to říká. Ne, bagira si říká to, a tohle je... Ty vole, to je...
Yeah, like I've been saying. Yes, that's what I'm talking about. Hele, měl by si trošku snažit. Nice, to dojede. Pěkný smyk, no ty vole, ty mi tady hodnotíš moje triky a já prohrávám závod. Pojďte, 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 pojďte chlapci, pojďte mi, jak vás předjedu, to jo, tak už vás nepustí. Vole, co to zase je za drifty, ty vole. Musím být aspoň druhej. To vypadá, že ani nejlepší místo nemám, takže on to fakt je, ono to fakt je těžké. Do 6.20, to jo, to je dlouhý závod. To jo, už jsem tam. Ten druhý. Teď to chtěl už hlavně udržet. Jsem první, jsem první. Hlavně opatrně. Ty vole, to je skurvený závod. Skurvený závod. Jsem poslední. Dobrý, já jsem třetí, stále jsem blízko kontaktu. Díky, díky, díky moc. Jste mi teď pomohli. Dobrý, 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 pojel jsem to. Stále v kontaktu. Dobrý, dobrý, jsem druhej. Kolik ještě zbývá checkpointů? Ještě 9, ty vole. Kam jsme to vyjeli? Ty vole, ty skokanky mě zerou. Jsem první, jsem první. A teď to hlavně udržet. Ne, žádné skokanky. Těma běžte fakt do piče. Ty fakt nemám rád. A oni. Ty vole, mám nějaké lagy v tom závodě, ale dobrý, jsem první. Ty vole, zase. Ty vole, ty skokanky jsou fakt na chuja. Nás. Je to tam. První místo. Fajn, vyhráli jsme. Teď toho necháme. Prej, užívej si to. Konec závodění. Přesně tak. Prdele už. Jsi furt jen závodil tež. Tak, to by jsme měli závod. A teď tu máme ještě nějaký další úkoly, což by mohlo být tady. To je... Co to je? Akce. Ujeďte policie a dojďte na setkání. Je podrazili mě. Přesně tak. To musí nějak zvládnout. More goddamn cops? Vytyčenou trasu. Zbývá ještě 5. Ty vole, nesmím narážet, ty vole. Dělej, dělej, dělej. Ještě 4, ještě 4, ale já jsem celá v prdeli. Soren, stop making me laugh.
Dětky zbývají, pojď. Ty vole, to je... Fakt blbý auto, hele, jak tu čekaj. Já tu zdechnu. Žádný problém, že chcipnu. Já tady fakt si zničím, a on to fakt jako nezatáčí. To fakt bude na nic auto. Ty vole, já to fakt moc nemám. Dívej, ještě dva. 600 metrů. Pojďte policii. Robert. Who is Robert anyway? I told you. He can help clear my name. And how's he gonna do that? We don't have time for this now, babe. You're doing it, babe. Anto. I'm making a break for the rendezvous. Dojďte na místo určení. That was awesome. Awesome. That is awesome. Well, why wouldn't I? If we can keep out of trouble a little bit longer. I know. Hej, snad v prdeli, jak se vždycky shiftnu do nějakého auta a tam si s tím problémy lidí a ani nevím, co on to má vlastně na to ani ten říct, protože prostě ty lidi nezná. Je to docela v prdeli, no. Ale co už. Jdeme na místo setkání. Doufám, že tady už žádná zrada nebude. Tak. Hotovo. Dorazili jste včas. Jak? Cože? As far as the cops are concerned, you stole the money. Robert sent them an email. He thinks of everything. My jsme pomohli nějaké ženské utéct s prachama. To je sen. Jako popraví. Tu máme někde ještě úkol. Počkat. A to je, úkol je přesně... Tyve, kde je? Tu je. Papírové peníze, vidíte se pokyny u nose. David's godfather told me. He's got a call back. It's my little boy. Tyjo, pěkná Audina. Co mám dělat? Dostaňte se na označené místo. Okay. It's him. To jsme taky neměli ještě únos. Jakože, že bychom měli dělat nějaké místo, asi si předáme tutka. Don't screw this up. I have a box about the right size for David's body. Toby, don't worry. We'll get your son back. Tak, jasně. Uni. Dobrý. Oh, God. Jsem neměl úplně v plánu, OK, ale v pohodě. Tak. Co tady? Listen to me, you bastard! Stop playing around and tell me what you want me to do! I want you to do what I say. You're going to drive toward where we'll make the exchange. Stay off the main roads. If you can't keep out of sight, there'll be no meeting. Now, drive. We'll be there. Oh, to máme časový limit.
careful, Jack. I'm trying. One more time. Oh, hlavní silnice nemůžu použít. No do prdele. Just let me speak to David. I'm holding all the cards, Toby. Tež if you want to see your boy take another breath, you'll go exactly where I say and do exactly what I say. To už jsme měli minule tuším ve čtvrtém partu, kdy jsme museli takhle uličkama. Ale jo, to bych mohl zvládnout, protože myslím naštěstí. Dobrý, v pohodě. I will do it, Toby. To je čas. Čas mi utíká. I'll do it, Toby. Remember that. Don't play games with me, Toby. The clock is ticking, Jack. I'm a busy man. And if Toby doesn't want to pick his boy up, teď to ohulím fajně tady na rovince. Dobrý, teď naženu čas. No one's gonna die. We're cool. You don't know as much about me as you think, Cyrus. Tak na tak 30 sekund. Dělej. To stíhám. Půjde na pohodu. Oh, we'll make it. Careful, Jack. Dobrý, jsem tady. Jsem tu. This is it, gentlemen. I'll be in the lobby at the next location. Once you give me the money, I'll bring the boy out. You have 3 minutes. Be there. Zase? All right, where's the money? In this bag? I don't have the money, Jack. I don't believe this. Okay, okay. He's headed to the lobby, not keeping tabs on us. We got 3 minutes to bring enough cops to storm the building and get your kid back. How do we get the cops to follow us? Hit and run. Aha, takže vám... Damn it! Okay, here we go. Is this gonna work? Musíme... All right, I see some more. Watch it! Ještě třetího. Tak. Careful! Damn! How much time do we have left? We've got the dobrý, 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 v pohodě, v pohodě. Dobrý, dobrý, jedete, jedete, to je ono. To je vončo. Ty vole, já tu zdechnu. Hej, pojď, pojď, pojď. Dobrý, jeď, jeď, jeďme, jeďme. Chlapci. Sorry. Be careful. Dobrý, v pohodě, minuta. Kousíček už, pojď, pojď, pojď. Musím zvládnout. Jack, we've got to get there before we run out of time. Yeah, I know, I'm trying.
Dobrý, jsem tu. Mám to. Stay in the car, Toby. I'm gonna lead them into the lobby. Tak hotovo. Toby si nezachráněn. Toby žije. Thank you. Toby is alive. A my jdeme na konečně Tannerovu misi, kterou si ještě rychle chci dát. Ale nevím, kde je Tanner. Tu je Tanner. Sledujte Kruga a nahrajte jeho rozhovory. Why do you think I planted a bug in Carl Krug's car? The thug from the ammonia job? So that's why they let him out of jail. You're getting the hang of this, Jones. The first thing Krug will do is call up his boss to say he's not a snitch. And we'll be in on the call. Jo, musím učet opatrně, aby mě neviděl. Dojďte ke Krugovi. Tak ne, musíme jít se k němu dojet. Sure, Krug's gonna go straight back to Jericho? Without Jericho, he's nobody. And it's pronounced Krug, not Krug. Krug knew the ammonia job. What makes you think Jericho's gonna take his call? This is the only lead we got. How about we see where it takes us before writing it off? Dobrý. Co teď? Ukázka, jasně. There's Krug. I thought we agreed to pronounce it Krug. Whatever. Sure looks happy to be free. Well, let's see where his happiness leads us. A i teďka Tanner to přečetl špatně. Co stane? No jo. Tak jdeme na to. Jdeme teda na to. Okay, we're close enough. You better have something to say. Just stay on his tail. To jako zjistím. Jo, na tam, tam to je, už to vidím. Hello, Krug. You should be inside. Boss! I know. I caught a break. Tainted evidence. They couldn't hold me. Tainted evidence? Yeah, that's very convenient. Listen, boss, I know how it looks, but you know me, right? I swear I ain't a rat. What did I tell you? It's Jericho. Hey, shut up. I'm trying to listen. You swear. What next, Carl? Cross your heart and hope to die. I ain't a rat. Listen, that ammonia job, someone squealed. Cause it was like every car in the city was an undercover cop. They were waiting for us. Aww. What makes you think I need you? I'm a good soldier, boss. Loyal. You're muscle, Krug. You're disposable. You're making a mistake. You are making such a big mistake. Never call me again. Damn it! Aha. To byl zajímavý hovor. Carl, it's Ramon. Ramon, I'll call you back. Not convenient, man. Not when you owe me. Don't get all sweaty, Ramon. You'll get your dues. I've been inside. Not my problem. You've been avoiding your obligations, Carl. That ain't smart. Whoa! Looks like you got a high demon. We're out of range. Get us back up there. Ramon? No, transmitter's fading, Tanner. We need to get closer. Sounds like Krug's in over his head. Not our concern. As long as he leads us to Jericho, he's on his own. Jo, tak jak dlouho ještě pojedu? Gotta protect Krug. Give him time to lead us to Jericho. No,
Bob, that the outside... Tak pojď. Musíme odstranit ty auta. Jsou nebezpečné. Dobrý, to mám. You heard me. A ještě... Tyhle. Tak. Ne. Tak. Máme se opevička, tady je webskaru. Tu jede naproti auto. What's happening, gorgeous? Dobrý. I beg your pardon? That's no way to talk to the hospital CEO, you... Nice cop. Stíhám, dobrý, v pohodě. Hey, we got sensitive radio equipment in here. Tak, a teď ho zničíme. Ne, zničíme. Tyhle, to si nemůžu pořádně trefit. Třeba teď. Tak pojď. Hej, ale ten tenor mě už taky sere. Tak. Dojel. Okay, Krug's off the hook for now. I think he made it. No way. Kruga. He was too busy trying to stay alive. This okay. Surveillance is still a go. Krug, I told you never to call me again. Boss, hear me out. You've got a minute to convince me why I shouldn't rub you off the face of the earth. About the ammonia. You think I've been sitting around jerking off while you were inside? Yeah, well, the bug's not perfect, Tanner. Helps if we're in the same county. Yo, stíham ho. Nebo ne, ty vole. That's right, Carl. You still need people, right? And I'm people. Trustworthy people. See, the thing is, I got debts, boss. Big debts. I need money fast. I'm desperate, boss. I'll take any kind of risk for you. You think I'm wearing a wire? I swear you can search me. Search my car, my place, man. I promise you won't find nothing. No. Co teďka? Tak, a to je ukázka.
No. Hele, brány. Time's up, Carl. Why? You said I had a minute. Goodbye, Carl. Ty vole, no. Jesus. Nechal ho vybouchnout. Doing that to one of his own? He's smart. You knew Krug was a liability. Yeah, smart and cold. Lord help us if we ever just use that cyanide. No, ty vole. With Krug dead, we've only got two leads. But if we can't trace the signal that detonated that car bomb, looks like all we've got for fallback is our old friend Ordell Williams. Ordell Williams, uh-huh. Previously, on Driver San Francisco. I don't get it. Why would Jericho want three tankers full of... To přeskočím. A pokud se vám tento díl na hru Driver San Francisco líbil, dejte like. Pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište dole, proč to dali, no a my se uvidíme u dalšího videa. S tím teda čus.